tohle je video a ukážu, jaký to je žít s postiženým bratrem. Není to sranda. Má leukémii, astma a chronický zánět průdušek a rakovinu varlat. No, uvidíte sami. A mentální dysfunkci. Jari. Vidíte? Není to sranda. Vidíte? Chudák Jari. Nevidí nic. Je mi z toho smutno. Jari. Budem kakat? Nebudem kakat. Máš žízeň? Chceš se napít? Pí. To je konec.